Dámy a pánové, já vás vítám u mýho druhýho dílu na hru Flatout 4 Total Insanity a jdeme na Braxton River Run The Time Trial. Jdeme na to. Braxton River Run, což jako, doufám, že tam žádné bomby nebudou, bomby už mi fakt stačily, ty vole. Bomby už ne, prosím, jo? Laskavě. Bomby už ne. A ne, to je nějaký jenom trial. OK. Tak to dám sám, když mi to nebude nervozňovat, tak si to sám pošéfím. Snad. Pora. V pohodě. To je tady ta mapa docela v pohodě. Aha! Do prkna! To stíhám. Nejkej to nestihnu. Jedna 40. Druhé místo. Jako vážně. OK. To je všechno, jo? Desert Arena Survivor. Uvidíme, co bude tady tohle. Uvidíme. A to jako bylo jenom blbý, jako že je závod na čas, jo? OK. I tak se dá. Jo, musíme za sebe narážet, jasně. Boom. Aha. Do prkna. Ne. Varulson je mrtvej. Výborně. Já jsem mrtvej. Páté místo. 39. To je dobrý, pátý místo je dobrý. Máme tady ten Bloody Metal Derby Cup, tam si dáme. A má to celkem docela dost štací. Začneme teda Roberts and Sons Lumbermill. To bude ten jako první závod. Jdeme na to. A uvidíme. Destroy everything. Everything all your right. Jedeme hoši. Vás porazí. Já přece Reaper.
Na, tu máš. 9. místo, 8. 8. místo. Ej vole, to bude sranda. Pozor, pozor! Dáme restart. To zas bude, vole. Piče. Jeď. Paráda. Můžeme znova rovnou. A víte co, já si změním zase nastavení, protože mě... Mně nesedí to nitro na té šipce. Takže já to dám... Takhle. A jdeme na to znova. Dej se. Jak jede šéfik? Tak, už mi to půjde. Snad. Kde jste vy, šulini? Tu je jeden. Toho hnedka chytím. Chlapce jednoho ušatého. Desátý. To máme hoši. Pozor, pozor. Dobré. Sedmé místo. Šestý, šestý jsem. Pěkně. Dobro, jsem se zničil. Nech mě, nech mě, nech mě. Super, hoši, super. Paráda. Jsme místo, pojď. Jedeme, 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 sedme místo, paráda, už se to zvedá, zvedá se to. Pozor, zvládáme to, jeď, v pohodě, páté místo. Jedeme, jedeme dál. Tak, výborně, výborně, čtvrté místo, to je zatím dobrý. Pojď, Reapere. To je piča tady ten hošán. Ne! Nechte mě žít! Prdele! Sedmý jsem zas, vole. Ahoj. Šesté místo, zas.
26. jasně. Zvládne. Čtvrté místo nakonec, výborně. Dobrý začátek, takže Doldres, Jail, Gotika, Black, Antonia, Fool a Sven Varulson, vole, s Evasion, Evasionem Bobem úplně vzadu, výborné kolo, 1.22, super kolo, nemám slov, paráda. To se povedlo přesně podle mých plánů, takže jdeme na McKinsey Barrage. Barrage. Ano, McKinsey Barrage. To je nějaký zasněžený území, podle všeho. Ale jdeme na to. Nebojím se toho. Já jsem jako tady plně odhodlaný. Jo, takže jako, já se fakt nebojím. Bylo super, by to už načetlo, výborně, už to načetlo. A jdeme. Když se budu mít autorský práva, tak mě mrdne. Poši. Dám. Ahoj. Tyjo, kolo vyletělo. Ještě jednou, pojď. Ale teď by mi mohla sednout. Jsme místo. Sedmé, šesté. Zase šesté místo. Sněhulák, piči. Tak pojďte, hošci. Aha. Páté místo zatím, výborně. Na čtvrté místo, teď brzda trošku. Pozor! Stromy! Pojďte, hoši, pojďte! Podám. To je Nailneck Igor. Igor! Pojď, Igor! Skapeš, bracho! To nedáš. Jak neví chlapec? Vůbec neví, jak se mi bránit. Páté místo, zase. Je konec? Páté místo. Antonia Fool, Sven Varulson. Gotika Black, Goldress Jail, jasně. A výsledek toho všeho je prozatím mít třetí místo. Čili teďka potřebuju vyhrát. Nemám ještě dva, takže water kanál. Ty vole, vodní kanál. Jsme vole jak kdyby jsme byli na kajaku, brácho. Water kanál. Na kajaku. Zdraví teda, co vám se zvede tamhle ten krásný water kanál. Uvidíme, no. Jdeme na to. Ne asi. Chlapci, nevíte, vy vůbec nevíte.
8. místo, 7. Osmé. Šesté místo, výborně, 5. Aha, dobrý. Dobroš. Kde ten vodní kanál? Vaš slavný. Tu je. Druhé místo, výborně. První místo, paráda. Tak. Najedeme tady hezky nahoru. Jo. Je v cajku. Tak první místo po prvním kole. Na to tak vydrží. Máme ještě 2 kola před sebou. Týpek nás dohání. To dělají chytře. Je to rozbít. Dobroš. V cajku, jsme furt první. Tak, vodní kanál. Tak. Výborně, furt jsme první. Vypadá to, že i po druhém kole nám to zůstane. Pozitivní zpráva. Co ty jsi? Zač. Otika Black. Druhé místo, nevadí, druhé místo je dobré. Nový rekord. OK. Týpek to solidně nezvlád. Ale můžu toho využít já. Pojď. Zase souboj mezi něma. On to využiju já. Dobrý hoši. Co máme hoši? Nějak to vyhrávám.
Docela solidně to vyhrávám. OK, tohle už bych měl zvládnout. A tak na nejlepší čas. Není to tam, není to nejlepší čas, ale první místo. Super, Gothika Black, ty vole, neuvěřitelný čas za ty poslední. 2:10, ty vole, Irina Prokop, ty běž někam, Irina. A co to znamená? Celkově třetí místo i tak. To je škoda. Ale třetí místo je dobré, ale ještě tu je jeden závod a ten si dáme, dáme pánové, až příště. Takže pokud se vám tenhle druhý díl náru Flat Out 4 líbil, dejte určitě like. A my se vidíme u dalšího dílu, a tím teda čus.